Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to bude tutoriál na nízký drdol. Je to taková jednoduchá klasika, která nikdy neomrzí a já si ho dělám velice ráda, když už mě nebaví mít pořád jenom culík. Jako první si nanesu na vlasy olejček, já používám od značky Gizu a jsem s ním velice spokojená. Nejenom, že krásně voní, ale taky dodá vlasům krásný lesk. Stačí toho opravdu málo, protože ty olejčky jsou docela mastné a nechceme si vlasy zbytečně ještě zamastit. Drdol si většinou dělám tak cca 3 nebo 4 dny potom, co jsem si vlasy naposledy umývala. Nesmíme také zapomenout na suchý šampon, protože co se budeme povídat, vlasy už nejsou v tu dobu nejčerstvější a potřebujeme to trošku zamaskovat. Také si musíme suchý šampon pořádně pročísnout. Já používám Tangle Teaser, už mám taky nějakou dobu a jsem s ním spokojená. Přijde mi, že dokáže vlasy pořádně rozčesat. Poté si udělám pěšinku, já si ji teda dělám na straně a dělám si ho teda tím Tangle Teaserem, protože mi to vyhovuje a vlasy už jsou na to zvyklé, takže nepotřebuju žádný jiný hřeben. Vlasy si pořádně stáhnu do nízkého culíku. Musíme si dávat opravdu pozor, abychom stáhli všechny vlasy tak, aby byly pravidelné a aby jsme měli všechny vlasy upevněné v culíku. Na to používám klasickou černou gumičku. Poté, co si dáme vlasy do nízkého culíku, začneme pomalu vlasy smotávat tak, abychom v něm měli všechny. Pro mě to momentálně trošku horší, protože mám vlasy kratší délky a jsou občas vlásky, které mi prostě vylízají, ale s tím musíme počítat. Začnu vlasy opravdu pevně smotávat do té doby, než se mi vytvoří menší drdol. Já nejradši používám teď na nízký drdol bavlněnou gumičku nebo takzvanou scrunchie, jak se teď říká. Vlasy si na dvakrát zagumičkuju. Samozřejmě se může stát, že to můžeme opakovat několikrát po sobě, než nám to udělá ten perfektní vzhled. Poté si vlasy zalakuju a máme hotovo. Je to velice jednoduché, elegantní a myslím si, že tohle nikdy nevyjde z módy. Vydrží vám to celý den. Pokud vám přijde nízký drdol příliš utažený, můžete si ho samozřejmě povolit, ale já ho mám radši, když mám všechny vlasy sepnuté a nic mi nelítá kolem hlavy. Doufám, že se vám tutoriál líbil a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!